Oh yeah! Zdravím vás u finální části našeho let's play na Call of Juarez Gunslinger. Opravdu toto je finální část. Asi si říkáte, že u poslední části jsme skončili trošku jinde, ale tam už je to jenom kousek přímo do téhle jeskyně, kde na nás čeká ten bastard, pro kterého jsme si přišli. Ten holohlavej midget. Oh yeah, už je to tady. Ha! Ha! Oh yeah. A je to doma. Tak to bychom měli. Každopádně teda, možná si říkáte, proč poslední dva, možná dokonce tři, protože si nejsem jistý, jestli dnes v úterý tohle video stihnu vydat. Pravděpodobně ne, protože nám ještě kus zbývá do konce hry a chci jí dohrát. Ale jde o to, že zkrátka, měli jsme tady menší problém, který možná někteří z vás zaznamenali. Tomu problému se říká kurevský vedro, který způsobuje neskutečný pocení a celkově se potom špatně dýchá a špatně nahrává a to už nemusím dále vysvětlovat. Tak, teď nevím, jestli mám dát continue nebo budeme musím se vrátit do menu, já chci překročit zpátky na příběhový příběh. A, tady to je. OK. Tak, story a kde my jsme to... Doufám, že to je tam, kde to je. Jo, ale teď si nejsem jistý. No, to je jedno, to vyřešíme hnedka. Protože tohle se vlastně ta mise předtím a tam jsem skončil a stalo se mi totiž to, že já jsem už předtím tady ten let's play chtěl natočit. Jenže přímo v téhle misi, která je hnedka po té, co jste teďko viděli. A paráda, jsme na začátku, tak je to dobré. Ale ještě chcete určitě vidět úvodní ukázku, takže si musím dát nejdřív úvodní ukázku. A... bingo. Well, I don't know about you boys, but I'm pretty beat. Well... It's too damn bad you never found that Bob character. Seems a shame he never had to pay. Well, funny thing about that. I did have one more chance at him. Six months ago, I heard that Butch and Sundance were back in the States and had gathered up some of their old gang. I tracked them down, hoping that Roscoe Bob Bryant had returned with them. So, you're saying they didn't die down in Bolivia? That's what I'm saying. Tak jo, tady jsme asi tolik k úvodu do téhle z té další pekelné díry. To se to bude město duchu a mně se to absolutně nelíbí. Upřímně teda samozřejmě musím říct, že vím už co mě čeká v této misi, protože jsem jí hrál předtím, než mi spadnul prout, ale... Bohužel, to už nezměním, nemůžu si jen tak vymazat, že bych si třeba hrábnu do mozku a vymazal si vzpomínky. Už ne, tak co tu máme? Větší exploze, ale tak proč ne? Ale jistě slečno, určitě bych si vzal nějaký ten větší dynamit. Samozřejmě, jakož to správný pyroman, čím větší, tím lepší, že? A co to? Ajajajajaj. Co jsem si říkal? Ej, co to? Co tohle za frajery? Počkáte, jak to, že... Co? Počkej, oni se tady přímo objevují jen tak? Co se to děje? Hele, tohle to mi nějak hapruje, jo? Protože sotva se otočím, tak jsou hnedka za mnou další. Ty vole. Tohle... Tak ale doháje, co tohle to bylo, takhle rychle mě nemohli přepadnout. Did my thirst for vengeance turn me into something worse than the man I was after? Možná? Já už Silasovi trošku hrabe, ne? Myslím si, že za chvíli dostaneme odpověď, protože tady to začne být hodně, hodně psychotropní. Ha. No, máme... Co to zase sakra? Ty... Sprška broku? Předtím jsem... Jako, že se ještě vyhnu jedný kůlce, ale celý broce. No jistě, Silas, to už... A tady někde je Nugget. Někde tu je Nugget a já nevím vůbec kde. Aha. 1910.
Here I was, an old man roaming the ghost town almost 2 decades. Na paráda, quick shooter, tak to jsem přesně potřeboval. Tak, jsem teda... Určitě nezapomeňte do komentáře napsat, že jste neskutečně nadšení, že se Akraelus vrátil, že už jste čekali, že jsem se někde utopil, pravděpodobně na koupališti nebo zkrátka na nějaké pool party. Ne, takovou radost bych vám neudělal, to si můžete, to už s tím můžete počítat. Každopádně, určitě něco takového napište, že jste na mě čekali celou věčnost a že už jste nemohli vydržet do dalšího videa, protože to přece jenom zahřeje u srdíčka, to opravdu ano, mně se to líbí. Ovšem, samozřejmě, to nemyslím vůbec ironicky, to je opravdu... Co? Hej! Aha. Tak to bylo jenom kvůli efektu, aby Silas poukázal na to, že se to tady všechno rozpadá. Stejně jako on. Tyhle myslí, aby jsme si to ujasnili, tak tady už je opravdu tak starý, tedy už je to... To je rok 1910, jak on říká. A co já vím, tak v té hnedka v té úvodní scéně, tam přijel do toho baru, ve kterém to teď vypráví v roce 1910. Takže teď už je to takovej starouš, přesně tak, jak ho vidíme v těch cutscénách. Wow, to je docela děsivý na to, že furt takhle rychle běhá a zaměřuje. No teda děsivý jak pro koho, pravděpodobně spíš pro něj než, teda spíš pro ně než. Co to za, kdo to zase byl? Tady se dělou nějaký AI a jdeme na to zase. Jop. Vždycky jenom takhle hezky podvout, co to má být. No, já rozhodně nechci žádnou vodu, já tady teďko blouzním a neskutečně si to užívám, slečno. Tak počkat, tady je tady taky někde nugget. Kde je? Hej! Po tohle jsem se neprosil, já jsem dodal nugget a ne hromadu zasranýho dynamitu, počkat. Momentum, kluci, momentum. Nabitá brokovnice v koncentraci. OK. Teďko nemám u sebe brokovnice, takže mi to asi k ničemu moc nebude. Tak jdem. Vezmeme to rychlovkou přes naše oblíbený koječko. Dobře no, možná to je trošku moc jednoduchý to, co tady teďko dělám, ale... Bohužel, tak už se stavu hrou bude. Ha! Co to zase je? Najednou to není zas tak město duchu, ha? Najednou je tu spousta lidí, kteří by si rádi něco zakousli. No ale myslím si, že to vůbec nevadí, že je rok 1910, protože to vypadá, že to funguje všechno tak jako za stará. Tak počkat. Tak. Ale... Teď se furt berou! To jsou jako další duchové, nebo... Já vážně nechápu, jak se tady můžou objevovat tak rychle. To je jedno, už máme tam trošku dynamitu. Tak, ještě se mrkneme, jestli to někdo přežil, no jistě. Tak, budeme mířit naprosto bez zaměřování, připadám se, jako kdybych hrál na Xboxu nebo na nějaký jiný konzoli s tím auto zaměřováním. No. Tak, jsme v Psycho? Už dost těch mamrdů, nebo co se děje? Tyjo, já nevím, je tady někde munice. Wow, hej, hej! Co to bylo? Co? From the dead? Já věděl, to byla ta dehydratace! Konec blouznění. A nikoho jsem nezabil. Takže blouznění vypadá to skon... A počkat, ale munice po nich zůstala. Billy who? Billy the kid. William Bonney. He was shooting at me from a rooftop. Cože? Huh? Co to sakra? So I am right. You are titched in the head. Mr. Greaves, perhaps we should switch you to coffee? You see that old Indian again too? No, but I did see Billy's killer. Patrick Floyd Garrett. Whoa, co to sakra? Co se tady děje do hajzlu? I knew that old war horse had died 2 years before. Cítíte to zděšení a úplně ten šok v Greavesově hlasu? No vypadá to, že jo? Co to sakra je? Počkat, já tady bojuju proti duchům. Jako jistě OK, tak se to tady jmenuje Ghost Town, ale přece jenom tohle? To jste už je dost zvrácený na moje poměry. Henry Plummer? To je ten šílenec, co házel furt dynamity. No jo. Co si dělá to srandu? Ha.
Just like I remember. Prdele, co se tady děje? John Leslie Harlin, to byl ten, co střílel rychlostí ďábla, ne? Ten, co zabil svého prvního chlapa už v 15. Aj. A tamhle vidím. Co se tady dohaje děje? Hele, tohle se to trošku nepopírám. Myslím si, že Salesovi přece jenom nemůžeme upřít menší hrabání v jeho mozkovým šuflé. Asi jo. A ještě k tomu teď míříme přímo na hřbitov, takže tyhle ty sračky se budou ještě zintenzivňovat. To se teprve začátek. Bude líp. Co tu máme? Wow! Ne, to je ten chlápek, kterýmu jsem ukradl dlouhlavnou brokovnici. Sakra, tyjo, tyhle s tou šáži. Tak? Ještě někoho tady máme? V té mlze ty duchové vůbec nejsou vidět. Newman Hayes Clanton, William Brocious, John Peters Ringo, they all wanted me dead. Aha. Tak to je... To by se dalo brát jako, že Silas tady má nějaký svoje nevyřízený účty. To jsou všichni chlapy, který jsem zabil, nebo minimálně jsem je porazil v duelu. Protože některý přece podle povídky ušetřil, ale tomu nemůžeme třeba věřit, anebo to zkrátka už pelete má. Už to má sám guláš, kdo ví. To je ale sakra. Já se tady nemůžu vůbec orientovat, já nevím, po čem přesně mám střílet. Ty bastardi nejsou vidět, chodí. To se nedá ani říct, odkud přesně přijde další. To si dělá srandu tohleto ale ne. Bob Dalton, Grant Dalton, Zivovač Dalton. George Curry and Harvey Logan, alias Kid Curry, both thirsty for vengeance from the great beyond. Jaškovi koule, co tu máme? Sticky Crosshair. OK, a máme ještě legendární zbraň, to je bezva. Doháje. Jsem snad nějaký Ghostbuster, vypadám snad jako vymítač duchu. Já myslím, že tohle to bychom měli nechat profesionálům. Kde jsou sakra? Jesse, Woodson, James and Jim Reed. Kde jsou krotitelé duchu, když je potřebujeme? Neměl by být náhodou ještě třetí díl teďko krotitelů duchu, kde už budou všichni starý dědové, stejně jako v téhle hře Silas teďko? Jak příhodné! Ty ale vážně, tolik bossů jsem zabil? On teda sice tady každý na mě v té duchovní formě naběhne asi tak třikrát. Minimálně, ale... Ještě Jesse James, tak to už byl jeden z těch posledních. To už musí být dokonce. Jesse James už byl jeden z těch posledních. Co? Sundance Kid, ale potom... Wow! Hej! Tohle se nevypadá už moc na ducha. Tohle se vypadá jako nějaký šílenec. No, tohle se vypadá jako Sundance Kid s bluhavňovou brokovnicí. A ten už mi nepřijde, že by byl nějak takovej, že bych se ho jenom vymýšlel. Ho, doháje. Tady není krytí před tím sráčem. Tak pojď, chlapče. Promete, ty krásno, on s tou brokovnicí má větší mužku než já, tak tohle to je opravdu docela mě zesměšňuje, ale co mám dělat? Nemám koncentraci. Ty, on mě napálí, on mě napálkuje. Doháje, kde? Wow, tamhle. Tu to prochází skrz? Možná to přece jenom je duch. A ne. It was Robert Leroy Parker, a.k.a. Butch Cassidy. Coming at me from out of the fog. Butch Cassidy. Thanks for taking care of that bastard. Huh? Co se to děje? Ale ne, duel. Vážně? A ne, počka. Tak to přece jenom nebyl tak úplně duch, pokud celý tohle není nějaká kravina. Dua! No? Oho. Počkat. Cože, teď jsem do toho vyslal nejmíň celý krabice kulek. Ale ne. Hele, normální duel je jeden na jedno. I asked him about Bob Bryant, but they were too busy with their own heated conversation. No, doha, yeah. Let me get this shit straight.
You want my money and the love of my life? You frittered it all away, Butch. Etta's mine. So is that damn money. I didn't want to shoot anybody until I had an answer to my question. But those boys didn't give me much of a choice. Ještě do toho ta hudba, Mexican standoff. Fokus podle toho, kdo se na vás dívá. Aha, ty kráso, tak to jsou nový pravidla toto. Takže hned jak se přestane dívat, tak se musím otočit na to. Jo, ten se na mě podívá. Hej, no jo, do prkínka, ale to bude ještě pekelný. A už se nedívá. A, někdo se dívá. Ty se nedíváš? Ty se díváš? A co ty? Ty král. Jak mám zabít? No, bude se střílet. O, je to tady. A je to tady. A je to tady. Tak, pojď. Wow! Já myslel, že ho ten v levosti nezastřelit. A že já potom, ale on mu zde vpravo mířil na mě. Tu! Sakra, ještě jsem to stínul. Oba dva mám. No do háje. Tohle to nebylo jako tam ty dva idioti, ty bratři Daltonovi, jak stáli za sebou hnedka, tak ty se ty šli odpravit jednou, že? Ale tady jsem se musel rychle přepnout toho druhého. Ty vole. Pozor. Finále. A je to tady. A sakra. No je to tady. Tak myslím si, že teď už opravdu můžeme prohlásit, že tohle je finální part našeho let's play na Call of Juarez Gunslinger. Do HS, tady z toho se mi protáčejí bradavky a zvedají se mi z toho chlupy na hlavě. A počkat, chtěl jsem říct na rukou. Butch Cassidy and the Sundance Kid were killed by the Bolivian army. Everybody knows that. That's the legend, but it ain't the truth. So, you never found Bob? There is no Bob. This old sumbitch ain't even Silas Greaves. Sir, is that true? Have you been pulling our legs this whole time? Well, not the whole time. Oh man, I think you've worn out your welcome here. Maybe you're right, Jack. Maybe it's time to pay. You see, Ben, or should I say Bob, your past always catches up with you. No do prdele. I was a different man back then, crazy. Drinking, I changed my ways, I swear to you. If I could turn back the clock, I... But you can't, Bob. A je to tady. Ano, opravdu i Gunslinger má dva konce. Můžeme se totiž teďko vybrat svůj vlastní osud. Ten Ben, který nás celou dobu poslouchal, byl ve skutečnosti Bob, ten, po kterém jdeme už od začátku. A teď jsme přišli, proto je Silas v tomhle baru, proto si tady hraje celou dobu s Benem, vypráví ten příběh, aby si to mohl poslechnout. A teď? Buď máme vykoupení, kdy teda necháme Boba jít, nebo pravděpodobně ho prostě ušetříme, nebo revenge, což bude určitě následovaný buď rovným zastřelením, anebo duelem. Každopádně, já se pokusím vám zprostředkovat oba dva konce a myslím si, že tedy tentokrát by si tadyhle ta hra zasloužila, aby jsme nejdřív to zakončili tím dobrým koncem, abych udělal zkrátka pořádný outro a potom ještě budete na konci videa moct vidět i pomstu. Ale teď teda se rozhodneme a uvidíme, jak to dopadne takto. Why'd you toy with me like that? Telling those tales, knowing all along. Why not just lay your cards on the table? Wanted to suss you out, Bob. See what kind of man you turned out to be. Maybe prod you into drawing on me. See, all those years on your trail turned me into a killer. Can't even remember who I was before you tried to murder me. You, on the other hand, walked that very same path in exactly the opposite direction. What do you mean by that? You think your life is worth sparing, Bob? Boy, what's your name again? It's Eisenhower, sir. Dwight Eisenhower.
What do you plan to do with your life, Dwight Eisenhower? Tomorrow I'll be leaving for West Point, sir. So, you want to be a soldier? Well, then do it right, son. Don't tear down the world out of anger and spite like I did. You build it up. You do something decent with your life, you hear me? Sir? Yes, sir. I won't have it said I left you with nothing, Bob. Teda, ale musím říct, že na to, opravdu teď musím říct, že na to, že jsem nečekal od Call of Juarez Gunslingera nějaký propracovaný příběh. Počkat. Oh, yeah! To je můj oblíbený song z téhle hry! Možná to je sice nějaký jediný, ve kterém se jakoby zpívá, ale stejně! Takže budeme se moc dělat. Tak dobře, no, to bylo jen na začátku. Každopádně, jako vždycky, děkuji obrovský moc za sledování této série Call of Duty, sakra, to snad není pravda, proč se to musí jmenovat Call of, zkrátka Call of Juarez, všichni víme, o to nejde, jde o to, že bych vám chtěl opravdu poděkovat, že jste se mnou vydrželi sledovat další sérii, je to další zářez do mé Let's Playerské knihovničky, která ještě není, která je furt neskutečně tenká oproti těm titulům, který jsem za svůj život dohrál a nedělal jsem na ně Let's Play. Každopádně to není to, co bych chtěl říct, je to zkrátka jenom děkuju moc, že jste sledovali, že možná i někteří z vás si přímo díky Call of Juarez mě našli, můj kanál, dali snad i odběr a zkrátka se naše řady opět zase rozrostly a za tu dobu, co jsem natáčel Call of Juarez, se rozhodně rozrostly, takže i tak je to obrovský úspěch pro mě, je to zase o další krok dál, je to další pokořená hra a další před náma. Jsem neskutečně rád, Call of Juarez mě nakonec tedy hodně bavilo. Je to fakt, vlastně prodává se, nebo ještě nevím, jestli se u nás přímo prodává krabicová verze. Oni s tím byli furt nějaké problémy, že vlastně ta hra už dávno vyšla na Steamu, ale v Česku jí sehnat byl furt problém, nevím, jestli už vůbec jde, ale snad by měla, protože jinak už by to bylo fakt na palici. Nicméně za tu cenu asi 400, nějak to tak vychází, 400, vlastně dostanete takovouhle relativně teda rychlou kampaň, když se na to podíváte, ale máte tu ještě třeba vlastně, myslím si, že za ty 400 to bylo jako relativně to odpovídalo té DLC té hry. Hlavně jde o to, že to je taky non-stop akce, i to vyprávění a celkově ty vtípky a takhle, i tenhle, nečekal jsem, že se to takhle dramaticky vyvrbí, že to opravdu ten konec bude jakože docela dost dobrý a že to i ten příběhový twist, že celou dobu tam vlastně tam Silas seděl přímo vedle Boba, tak to bylo jako opravdu povedený a tadyhle ten twist se mi líbil a celkově to tomu příběhu nasadilo tu korunku. Proto kdybych měl ohodnotit Gunslingera, tak bych hodil 8 z 10. Ačkoliv je to menší hra, která je prostě za chvíli zase zapadne a nikdo se na ní nějak moc nespomene. Maximálně jakoby v referenci k celý té Call of Juarez sérii, tak tam bude jako, že jo, tohle byl výborný dodatek. Ale když beru poměr cena výkon, tak za ty 400 opravdu dostanete rychlou brutální akci v zajímavý grafice se skvělýma dialogama i celkově příběhem a stylem vyprávění. A to se mi opravdu hodně líbilo. Tak myslím si, že to už nebudeme dále protahovat, řeknu rovnou tedy děkuju moc, pokud jste sledovali jakýkoliv díl, pokud se vám to aspoň trošku líbilo, dali jste komentář, dali jste palec nahoru, všechno to podporuje moji snahu dělat ty nejlepší let's play, které jsou v mých silách a jsem opravdu moc rád. Je tady teda neskutečný vedro, takže už to utnu a jdeme se ještě teda teď, bude střih a hnedka se mrkneme ještě na ten druhý konec. Díky moc a ještě to řeknu příště. A protože je mi moc jasné, že mezi vámi jsou určitě nějací krvežízniví bastardi, tak vyzkoušíme i tu druhou. A tentokrát to bude mnohem krutší a bolestivější. Why'd you toy with me like that? Telling those tales, knowing all along.
Why not just lay your cards on the table? Here. I won't have it said that I left you with nothing. That's how you want it? So be it. So be it. A jdeme na to, Bobe. Holy shit! A je to tady. Zastřílíme si s panem Bobem. Konečně. Víc jak 20 let jsme čekali na tadyhle z toho sráče. A teď konečně budeme mít možnost. Není to super? Tak jsem na tebe zvědavý, jak moc seš rychlej, chlapče. Zase tak rychlej, ne? Zase tak rychlej, ne? Did you know it was him all along? Cassidy told me Bob was in Abilene before he died. But I wasn't sure Ben was my man until he revealed how much he knew about Ringo and Reed. The coin, of course. Well, that was the last nail in that particular coffin. I better go get the sheriff. You okay, boy? You're looking mighty shook up. Dwight, maybe you best go home. Young Eisenhower here is leaving for West Point tomorrow. He shouldn't get caught up in something like this. I think I might head out myself at this juncture. Unless you want to stop me, Jack. No, sir. Mr. Graves. So where you going now? Now that you had your revenge? Doesn't really matter, does it? As I've sold my soul for it, and will never again walk with those I have lost.